Deník Moje noviny. Dnes zvíte, že přijde Pán a spasí nás. A zítra uvidíte slávu jeho. Slova na počátku dnešního vstupu vyslovil Mojžíš, když oznamoval lidu, že příští den bude pršet nebeská mana. Církev jimi těší věřící, že v dnešní noc dostane se nám nebeského chleba, po němž nikdo nebude hladovět, kdo se jim bude živit. Několik jenom hodin dělí nás od naší spásy. Oblecme svou duši ve sváteční roucho nevinnosti a rozpalme láskou srdce svoje, aby svítilo do svaté dnešní noci. Pusťme se bez váhání po kroku radosti a sladkého očekávání, který blíští v dnešní bohoslužbě ze srdce církve. Milé sestry, milí bratři, vítám vás na vánoční vigílii, které se říká půlnoční bohoslužba. Jsem rád, že vidím opět plné lavice. Prosím, posaďte se už. Deník Moje noviny.